království tam objevuje přešlapu za říjen. A vrhneme se na to. První objev, který tady mám, je tenhle ten Clinic Anti-Blemish Solution. A je to teda taková divná, zvláštní vodička, takováhle malinká tubička, se který se jakoby vymačkává taková vodička, která voní trošku tak jakoby alkoholovo, rádobě, svěže. Není to jakoby nic, není to moc vůní, která mi jakoby vadila, ale není to ani nic jako pěknýho. Ovšem, co tady to má dělat? Má to dělat to, že vám to má pomáhat s akné. No ne ani tak podle mě s akné, jako spíš takovýma těma solitérama, který vás to tam trápí. Já tady to mám už skoro rok, jsem zjistila. A používám to prostě přesně, když mám někde nějakýho beďárka, což někde zaklepu, já jako naštěstí na tady to moc netrpím. Ale je pravda, že prostě tu a tam se občas nějaký potvora prostě vynoří a tady to, tohle na to skvěle funguje. Já to asi budu zmiňovat ještě někde jinde ve videu, ale není to na akné, nemyslete si, že pokud máte prostě cystický akné nebo něco takového, že vám tady to jako pomůže, to si nedokážu představit. Tohle je fajn prostě, když máte někde, jako fakt říkám, tady beďárka, tak prostě normálně před spaním na to dáte tady tohle tu vodičku a mně přijde, že prostě se to rychle zahojí. Nebo když máte někde, mně přijde jako nějaký stavení jenom prostě por, který jako se vám asi zanítil a je takový prostě jako to, tak já to na to dávám taky prostě na všechno, co se mi na té pleti nelíbí. Dávám tady to. A říkám, pomáhá to tu pleť, jako by mně přijde, že to pomáhá prostě, že si ty beďary prostě třeba rychleji zahojej a rychleji prostě zmizej a střebají se. Ale pochybuji, že by vás to ubránilo před beďarama, rozhodně ne prostě pro někoho, kdo má těch víc. Takhle to řeknu, proti beďarům ano, ne proti akné. Tak, takhle bych to jako dejme tomu, že prostě akné už je toho, když je toho víc a je to v nějakých skupinkách, to si myslím, že tohle vám moc nepomůže. A na to, že to mám rok a používám tuto a tam tak jako mi ubylo, tak takhle třeba prostě fakt toho moc nepotřebujete. Ono to udělá takový malinký film, který prostě normálně vám vydrží přes noc, takže opak třeba ráno prostě jenom odlíčíte nějakým žotonikem nebo čím, prostě děláte ranní rutinu, tak a nebo to prostě jakoby prstem zdrolíte a je to pryč. Přijde mi, že to funguje fajn prostě nějaký ty lokální mršky. Druhý objev, který tady mám, jsou tyhle laky od Shein. Mně přišly a já jako většinou nejsem úplně jako člověk, který by laky jako často měnil. Ale tyhle ty tři mě ty barvy tak strašně zalíbily, že já jsem teda ty tři prostě vyměnila během asi 14 dní nebo skoro i týdne, což je na mě strašně moc. Já měním prostě laky jako třeba po 14 dnech, no po měsíci spíš třeba. Ale tyhle ty jsou fakt pěkný a nevím, prostě se mi líbí ty barvy a hlavně jakoby ty laky stojí nějakých 50 korun nebo a možná ani to ne. A poměrce na výkon jsou úplně v pořádku. Na všechny mi stačily v klidu dvě vrstvy, nebyl s nimi jakýkoliv problém ohledně zasychání nebo něčeho podobného. Prostě úplně normální lak. Já třeba nesnáším laky od Essence, ty fakt jako nemám ráda. Protože mi přijde taky jako gelíčkový a takový prostě nekryjou a má to tam takovou jako vrstvu, která mu dělá polštář a pak je ten lak takový boing, boing. Tyhle ty ší to nedělají, aspoň ne tady ty tři, který mám doma. Já přemýšlím, jestli mám nějaký jiný lak od Shein a nevybavuju si. Mám díky nim pocit, že když se mi bude u nich líbit nějaká barva, že si ji budu moc v klidu, jako bez strachu koupit, aniž bych prostě se bála, že to bude nějaký takový ten prostě shit, který použijete jednou a už v životě nepoužijete. Ale řeknete si, že to vlastně za to stalo, protože stálo jako jenom nějakých, nevím, 30 korun. Tak tady tyhle ty prostě jsou levný a jsou fakt úplně normálně v pořádku, super, vydržej, nebo jako mě vydržel, neměla jsem s nima fakt sebe menší problém. Tak od levného zase k drahýmu zpátky a to potom tady mám jako objevy tady ty sprcháče od kompanie de Provence. No, co povídat o sprcháči, voní to pěkně. Já už jsem to říkala v nákupech a novinkách o tady těch, že já jsem to řešila jako nástupce verbenovýho toho. Proč mi teď vypadlo jméno? L'Occitane. A voní to maličko jinak, když je dáte vedle sebe, ale když to takhle mám prostě jenom tady tuhle tubičku, tak mi to ani nepřijde. Není to krásný, prostě svěže verbenově tady to, tohle je fík, který
Já nevím, mně přijde prostě fíkový vůně, strašně vánoční. Já vím, že to asi uchylný, ale mně fakt přijdou vánoční, takže jakoby já se strašně těším tady ten, až ho budu používat na Vánoce. Nicméně tady ten vidíte, že už ho tam mám docela málo. Musím říct, že prostě fakt jednu věc, a to mi prostě sprcháč od Balej za 30 korun neudělá. A to je, že tyhle ty sprcháče krásně pěněj. Že prostě fakt, jakoby si dáte takový tu ťupičku a fakt vám udělají takovou tu pěnu prostě. Pomalu jak z filmu, z takových těch amerických filmů, kde on prostě nevím, tam slečna se hrozně sexy myje a teď všude je ta pěna, no tak tohle to mně přijde, že udělá tady ten sprchák. Mně to Balej udělá, ale fakt jako to musí mít prostě, že mi to teče z té ruky, že fakt jakoby tý Balej potřebuji strašně moc. Jo, a Balej ho jakoby relativně rychle jakoby spotřebovávám. Nic se toho, to jsem s tím párkrát zatřásla a má to prostě ty... Že já to napěním i v tom, prostě to normálně pění. Já to mám ráda, když prostě sprcháči pění, protože mají pění. Takže to asi není pro každýho, protože prostě jestli nejste ochotný investovat do sprcháče ani 60 korun, tak se na tady to vůbec ani nedívejte. Ale pokud jste z těch, kteří si jednou za čas prostě udělají takhle třeba radost, tak si myslím, že tyhle jsou fajn. Pokud třeba prostě vás nebere L'Occitane anebo prostě ho nemáte po ruce, tak tyhle ty fakt jsou fajn. Plus oni mají jakoby od jedný tý řady, třeba tady tý verbenový nebo potom tý fíkový, mají i svíčky, ty si plánují mega objednat, potřebuju fíkovou svíčku, to mám naprosto jasno. Tak prostě verben mají svíčky, mají tělový mlíka, to já mám to teď, používám to verbenový, tak to ještě uvidíme. Mají krémy na ruce, mají voný tyčinky, mají od toho strašně moc věcí, takže jakoby, že pokud někomu chcete dát takhle dárkovou sadu, tak si prostě vyberete, kterou chcete tu řadu té vůně, mají nějaký pomeranče, ještě mají toho spoustu, fakt jakoby hrozně moc. A od toho mu navybíráte, co všechno jakoby tam chcete, jestli tam chcete sprcháč, jestli tam chcete mlíko, tak. Takže to mi přijde docela fajn, když tak jako nevíte prostě, co komu dát za dárek, já nevím, k Vánoce se jaký budou blížit, že jo, teďko. Je to docela vtipný, že to všechno spolu ladí a má to docela takový pěkný minimalistický obaly. Přijde mi, že to bude docela fajn dárek. Poslední objev a jsou tyhle ty stíny od Catrice, které se jmenují Liquid Metal a jsou naprosto úplně úžasný. Já mám tutoriál s obouma dvouma, tak já vám ho dám dolů. Tyhle stíny jsou naprosto nádherný, mají trošku problém, jsou krásně měkonký, taky ty máslový. Leholince prášej, ale já stejně vždycky jako oklepávám štětec. Leholince jakoby prášej, mají docela pěkný obal, to jsem říkala jako v nákupech a novinkách minulých, že mají hezký obal, ale zjistila jsem, že strašně nepraktický. Tady ten absolutně jakoby nedovírá, že se vůbec nezasekává. Tady ten taky ne, aha. A tady tyhle stíny už jsem dokonce i rozflákala. Já jsem je teda tam vrátila zpátky, oživila jsem je, ale rozflákaly se mi a to jsem s nima ani nikam necestovala. S tímhle stíma teď už jsem cestovala, no já jsem je měla jakoby v taštičce make-upový a tak a jezdila jsem s nima a nic se jim nestalo. Jsou furt prostě krásně, úplně, jak jsem je koupila, jenom jakoby použitý. Takže asi záleží jako z odkusu, možná to nebudou perfektní adepti na cestování, když říkám, tohle jste mi to zatím jakoby nepotvrdil tu teorii, tak uvidíme. Musím říct, že lehce mi připomínají takový trik, který dělá Essence a který já bytostně absolutně nesnáším a myslím si, že nevím, mně to přijde jako fakt bez se srandy drzost tohle to prodávat. A to je, když máte stíny a oni se na vrchu tváří, že jsou mega prostě a nejtřpitivý. A pak vy vyšoupete tu spodní vrstu a už jsou pod tím jenom jako normální barva, že jo? Ne, mně to nepřijde fér. Jo, oni prostě vezmou, že nějaký spray třpitivý a tím to jakoby přestříkají prostě, asi teda myslím. A přijde mi, že tyhle to lehce mají, protože vidíte, že tady teď se tváří úplně bíle a tady jsou jakoby hodně růžový. A tyhle ty mají tady úplně modrý takový třpit a tady už tolik ne. Lehce mají tu tendenci dělat tady ten podvod, ale prostě furt přece jenom, když já si šáhnu sem, je do toho vyhlazenýho a dám si to na ruku, tak je tam ten krásný, takový bělavej, skoro zlatavý odlesk, který vzhledem k tomu, že teď nesvítí sluníčko, tak nebude moc vidět. A i ty jakoby fialový mají, nemají tak silný ten modrý odlesk, ale furt tam prostě je, vidíte to, že tam je? Takhle se prostě tváří úplně skoro šedivě a takhle tam mají ten krásný modrý odlesk. Takže on tam ve finále opravdu je, jenom se na tom povrchu tváří výraznic.
Možná je to tím, jak jsou ty stíny uhlazený, protože říkám, fakt tam jakoby je a ošizený ve finále nejste. Ale když se na to takhle podíváte, tak si říkáte, cože? Mají krásný neutrální hnědý barvy, mají takový ty studený, prostě hnědý, který plácnete přes celý víčko, po okrajích tady ztratíte a máte vystaráno. Mají nádherný odstíny, takže určitě se na ně mrkněte, pokud to máte někde prostě po ruce. Katery si vám, že prostě je s ním docela problém, že není ve všech Rossmannech, ale pokud vím, tak Rossmann má teď na stránkách to, že si tam dáte, kterou značku chcete najít a ono vám to ukáže, že si vyhledáte prodejny, ale podle značek, který mají. Takže prostě tam zadáte, že tam chcete mít Katrys tom Rossmannovi a ono vám to logicky nenajde ty prodejny, který Katrys neprodávají. Takže to je super, ale jestli náhodou prostě o to někde zakopnete, tak určitě si nějaký stín kupte. Nějaký, který prostě krásně použijete vždycky. Pro mě je to tady tenhle ten, který se jmenuje Golden Roses. A ta fialová je We Are The Inner Purple. Jako vždycky všechny ty produkty, jejich názvy, ceny, kde jsem je koupila, všechny informace o nich budou vypsané pod videem, takže i když tak se tam mrkněte. Tak jo, jsme u přešlapů. A prvním mým přešlapem je tady ta rtěnka, nevím, proč jsem zase chtěla říct řasenka. Mně se to děje strašně často, že přehazuju slovo rtěnka a řasenka. No ale tohle je rtěnka teda, ne řasenka, rtěnka, na puse se to dává. Od slíku. A tohle je v odstínu Smolder. Mně se teda strašně ten odstín líbí, protože je to taková šedavá, zastřená, taková opravdu hodně nepřístupná. Fialovo-burgundy, taková vínová barva, krásná. Ale prostě tohle ne. ne. Aplikace je OK, ono to jakoby hezky jezdí po těch rtech, jo. Je to docela pigmentovaný, tak nevysušuje, to ne. Má takový lehunce lesklej finish. Což já upřímně osobně mám radši matnej, ale jakoby není to nic, co by mi vadilo. Ale je strašně mastná, strašně jakoby olejovitá. Některé rtěnky mývají tendenci být jakoby vysloveně jakoby voskový. Tohle je fakt jakoby až olejovitý. Fakt to je jak sjíždí to z rtu, prostě sjíždí to z rtu, vy to tam dáte. A najednou normální, já nevím, třeba teď co mám rtěnku. Jo, cítím ji tam, ale drží se, jo, drží. Ale tohle je, jak kdybyste prostě se snažili, vzali byste kočku a snažili byste, aby se chytila na okně, no to nejde, bude tam takhle jezdit, že jo, a nevím, proč, jak mě napadlo přirovnání, prostě kočka v okno. Myslím, že bych na tady to měla dostat patent, jako, no. Nedrží, fakt nedrží a jezdí tam. A v podstatě prostě vám z těch rtů strašně brzo sklouzne, strašně brzo spadne a hrozně brzo prostě nevydrží na těch rtech, protože je strašně olejovitá. Sice vás nevysuší, jo, dobrý, ale u tady té rtěnky, u takovýhle odstínu, když prostě potom máte na těch rtech, na okrajích něco tak jako tmavýho a doprostřed takový jako nic, ono to prostě nevypadá hezky na těch rtech. Já když tady udělám takový, jako se to budu snažit rozmazat, tak to vypadá jako takový toho, jedla jsem na maliny, je to pěkný, ale ono to v reálu na těch rtech, když ta rtěnka mizí, tak to není pěkný, vypadá to fakt blbě. Prostě pro tady tu barvu je to strašně nepraktická textura té rtěnky. Jo, dokážu si představit, že bych měla tady tu rtěnku v nějakém odstínu prostě, nevím, takový to prostě lehce narůžovělá, takový ty alamojarty, všechno to, co se točí okolo takových těch velmi přirozených, nenápadných rtěnek. Pak už teda jako nevidím moc pointu si to dávat na ty rty a hlavně pak už nastupujou takový ty Color Whispers a L'Oreal Keras a nevím, ještě dalších 20 různých Revlon Lip Butters a říkám dalších prostě takových 20 milionů Astor Lip Butters, ty mě teď napadly. Fakt říkám, těmhle z těch jakoby filozofií podobných věcí je miliarda. A budou na rtech daleko příjemnější než tady to voskový, který prostě jenom tak jako tam dáte. A ono řekne, tak na rtech nemám šanci, nechytím se a prostě si jede z těch rtů a nemáte ho tam za chvilku. Poslední můj přešláp je tahle z té řasenka od Rimmelu. Je to Scandalized Retro Glam. Má, teďko mi přijde hrozně populární prostě, tohle ten kartáček ala přesýpací hodiny nebo ženský křivky, je to taková prostě jakoby osmička. Já jsem na ten tvar byla hrozně zvědavá, protože vím, že prostě dělají ho teď úplně všichni. A není to teda nic pro mě,
Mě tohle z té řasenka řasy opravdu jenom začerní, absolutně mi je neprodlouží, absolutně mi je nezahustí. Prostě opravdu odhalí moje řasy, jaký jsou. A to je prostě... Já nepotřebuji od řasenky, aby odhalovala jakoby moje nedokonalosti, když to tak řeknu. Naopak ji potřebuji, aby prostě zamaskovala, nebo od řasenky chci, abych měla krásný, hustý, dlouhý řasy. A nemám krásný, dlouhý, hustý řasy, bohužel vím to, nečekám od toho zázraky, ale nechci od toho prostě efekt. Jo, opravdu mám krátký, hnusný řasy, které jsou prostě na prd. Fakt vypadají strašně tenonký, vypadají krátký, nic prostě, ještě mě mám pocit, že mě trošku jakoby poslepuje a ne, opravdu my jsme si nesedli ani omylem. Já jsem četla nějaký recenze o tom, že to je naprosto svatý grál, jak je to úžasná řasenka, ale mě teda opravdu ne, na můj typ řas rozhodně ne, já jsem takový ten člověk, který prostě je na ty obrovský tlustý kartáčky a tohle to prostě rozhodně není něco, co by mě jakoby vzalo. Takže jediný co, řasenky se strašně blbě doporučujou, já se na to nikdy netroufám. Vždycky tak jako nechávám na posouzení dotyčnýho. Přijde mi, že řasinka se moc doporučit nedá, ale jediný, co se dá, jakoby tak jako zobecnit a doporučit asi je jet opravdu typu, já mám ráda fakt obrovský kartáčky a jestli je máte rádi a jestli vám dělají podle vás pěkný řasy, tak si myslím, že tohle není řasinka pro vás, ale třeba si kupte Rimmel Scandal Eyes Lycra Flex, taková ta zelená. Já jsem básněla několikrát a je to jako moje oblíbená řasenka, kterou mám v plánu si nikdy koupit. Nikdy možná v budoucnu. Ale tohle to teda opravdu není prostě kousek, který upřímně bych řekla, že i dopoužívám. Fakt ne. Tak já než to dotočím, tak mi tady úplně zapadlo sluníčko. Hrozně. No, tak to je teda úplně všechno ode mě. A já se dneska na co se budu ptát, zeptám se na sprcháče skláně. Kolik jako běžně vrážíte do sprcháčů? Jestli máte oblíbený sprcháč, jestli je to kvůli třeba nějakého vlastnosti nebo jenom čistě kvůli vůni, jakoby podle čeho je vybíráte a kolik zrovna za ně utrácíte. To by mě zajímalo, protože to mně přijde, že se netroufám prostě odhadnout výsledek. No a tím já se teda už opravdu loučím, mějte se krásně a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!